7. ročník Kráľovského maratónu sa konal v Granč Petrovciach, čo je na Spiši, na Slovensku, v okolí najväčšieho hradu v strednej Európe. A máme tu krásne lesy, krásne trate a po 6 rokoch organizovania maratónu sa rozhodli teda, že budeme organizovať aj pretek v endure. A sme veľmi radi, že firma Scott nás prijala pod svoje krídla do série Enduro X-Race, ktorá je prvá v Československu. Čekal jsem, že to bude fyzicky náročný, ale a bylo, takže jsem z toho unavený, jako ty přejezdy byly těžký a ty nastoupané metry jsou znát, teda, že v Čechách takový kopce nemáme. Závod celkově se mně fakt líbil jako z hlediska lokality a terénu, protože fakt tady ten potenciál je obrovský a ty převýšení tady byly pekelný, dá se říct. No ja som bola prvýkrát na takomto enduro závode a som prekvapená, jak je to celé náročné. Strašne som z toho prekvapená. Trať bola, neviem to s ničím porovnať, ale akože bola asi pekná. Bola ťažká, tie zjazdy boli fakt ťažké, si myslím niektoré. A celkovo proste ísť to naplno dole kopcom fakt dalo zabrať, no. Nejvíc se mi líbila asi úplně poslední RZ, protože to bylo přesně to, jak si enduro představuju. Ne úplně nějaký super rychlý traily, ale krásně technický, pár výjezdů, hodně jako na přesnost, úzký trail, ta byla prostě úplně dokonalá, dá se říct. Byla fakt super. RS3, myslím. Tá bola taká celkom akože plynulá, už bola ťažká, ale ešte bola taká plynulá, že tam nebolo vlastne skoro žiadne, nebolo tam tlačenie, hej.